Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Milé měsíční pane, já vás vítám u vašeho výkladu. Mám tady už rozmíchané a rozložené karty, tak se pojďme podívat na to, co vás čeká v tom červnu cirka. Vytáhnu si tři karty Anděle Hvězdného Avalonu a jednu ze Symbolonu. Náruč tvé matky. A tady ta matka, co drží to dítě. To je zajímavé, vidíte. Dofazahiel představuje náruč tvé matky. Takže Vemajel, Ejemeziáš, Dofazahiel a ze Symbolonu tu máme, mrknu na to, rodinu. Ta karta rodiny představuje aspekt, který budete zpracovávat, nějaký stinný aspekt vašeho ega. A říká něco v tomto duchu. Tvým přispěním vzniklo něco třetího. Třetí faktor. Ty se však zdráháš přijmout jeho spoluúčast. Odmítáš ho akceptovat duchovně, čímž poskytuješ nebo nabízíš to společné třetí k adopci. Ze strachu a obav, anebo z jiných subjektivních příčin, si nedovoluješ
usadit se v nějakém duchovním svazku. A máme tady zejména zmíněnou tu matku. Takže ženy, co to slyším? Začíná to Vemajelem. Vemajel představuje splátku negativní karmy. A poslední věta té karty zní si pod periskopem. To znamená, nemáš na výběr. Jsi pod drobnohledem andělu hvězdního Avalonu Oubezayade a sledují každý tvůj krok. A ptají se, chráníš se a ochraňuješ druhé? Jistě, dělá člověk chyby. Ale chyby jsou splátkou negativní karmy. Vemajel se tu klene do Ejemeziáše, který je energií laskavosti, ale říká, že vlastně kritizujete, hodnotíte a pak pořád dokola sebe, druhý, to třetí. A pak je tu ten Dofazahiel. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv se ti děje. A to slovo přijmi je klíč. Pracuj s tím. Když nevíš, co dělat, představ si všechny svoje možnosti na chvilku a každou z nich si prociť a pak to celý v duchu obejmi. To obětí bude klíčem. Hodně mě tady táhne svou pozorností ten oblek toho muže. Tak nádherně barevný. Jako kdyby teď ta Ejemeziášova energie proudila k tomu třetímu z druhé strany, ne od vás. A pozor, i když je to obecný výklad, teď tady platí, že toto je o vás. Vy jste ti, kdo dávají ruce pryč, ne ten druhý, ne to třetí, vy. A hodně mě tady táhne teď tahleta malá nedokonalost. Malá nedokonalost, která vás může štvát. Malá nedokonalost, která vás může rozčilovat. K nepříčetnosti. A pak vidím tu malou nedokonalost, která se zvětšuje, která se exponuje. A schází to z nějaké malé nedokonalosti, která má být splátkou negativní karmy. Nějaká malá chyba, která narůstá. Která je větší a větší. Ale problémem není ta chyba, ale to, že jste od toho dali ruce pryč. A rodina přináší i určitou cestu k řešení toho problému. V tomto duchu. Na cestě za odpovědí na tvoji otázku se od tebe vyžaduje doznání. Doznání však znamená duševně cosi přijmout, spolehnout se na to, a proplavat přes vody toho něčeho, jako ve vatičce. Věc je o to komplikovanější, že vzniklo něco třetího, co má vlastní požadavky a klade si své podmínky. Tady ti dva se trošičku snížili a usadili. Vlastně ani jeden z nich nestojí. Jsou v pokleku. Zabývají se společnými pocity, které mají z toho třetího. Ta řeka představuje nějaký duchovní tok. Duchovní tok citů, které plynou kolem těch tří. Takže je to o větší duševní hloubce, je to o nové váze a závaznosti. A závažnosti. Váha, závaznost, závažnost. Víc zájmu. Takže to jsou věci, které vám vystoupí v tom červnu na povrch. Ještě mi chodí spojit se s tím
jak to měla moje matka. Jak řešila takovou situaci moje matka? Byla někdy v nějaké podobné situaci? Neříkám, usvědčuj z něčeho svoji matku, ale hledej útěchu v příběhu své matky. Máme tady pořád toho Ejemeziáše, který říká laskavost, laskavost, laskavý pohled na sebe, na druhé, na to třetí, na všechno. Pomocí laskavosti se můžete vyvázat z toho, že to byla chyba. A Dofazahel jako takový je potom obětí andělů. Je to ta pomyslná řeka těch citů. A chodí mi tady ty irisy teď. Nevím, chodí mi k ním teď jakože duchovka, jakože sleduje. Ty duchovní proudy sledují. Sledují, co děláte, jak to máte, jak tím projdete. Jste pod tím periskopem, tak pozor na to, přátelé. A budu se těšit na viděnou příště. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.